Ahoj, vítám vás u dalšího vlogu. Mám chřipku, horečky, takže úplně výborný. Jinak omlouvám se za to, jak vypadám a jak zním, ale jak už jsem říkala, není mi moc dobře. Mám prostě chřipku a horečky, je to opravdu skvělý. No, na to, že jsem chtěla stihnout donastavit počítač, tak jsem místo toho se najedla, udělala si čaj a šla spát. A teďka se půjdu změřit, protože mám pocit, že mi asi za chvilku upadne hlava a u toho se asi možná něco půjdu navečeřet. Chvilku později mi moje spolužečka poslala zápisy ze školy, takže jsem to šla všechno opsat, abych toho potom neměla moc. Když jsem vše dopsala, tak jsem se rozhodla, že bych mohla konečně už dodělat Jacka Sparrowa, který mám rozkosanýho fakt dlouho a takhle potom dopadl výsledek. Už mi je hodně líp, než mi bylo. Už nemám ani to bylo to, že je to super. A momentálně zapínám počítač, protože, jak už jsem zmiňovala, nebo doufám, že jsem to říkala, že byl v opravně, tak trošku se začal víc sekat, začal se sám od sebe vypínat. Takže jsem ho odnesla do opravny, takže tak. No a když se přines opravny, tak tam nic nezůstalo, takže tam musím nainstalovat úplně všechno od znova. A že jsem tam toho měla hodně, hlavně Adobe programy a Discord. Měla jsem tam i jinou tapetu, opravdu i jiný programy tam byly. Nevím, co to tam dělá, takže to tam musím nainstalovat, jinak tady ten Adobe Creative Cloud, tak to jsem tam nainstalovala a z toho musím nainstalovat do toho notebooku ještě Photoshop, InDesign a všechny ty programy, které jsou od Adobe. A taky ještě samozřejmě Premiere, ve které stříhám videa, aby vůbec to video mohlo vyjít. Instalace proběhla úspěšně a potom jsem dělala jeden úkol do školy. Máme neděli a já musím udělat úkol do němčiny. Přesněji meine Familienbau, nebo jak se to jmenovalo, no prostě rodinu, dát k ním fotku a napsat jméno, věk, co je baví, koníčky, jestli už pracují, tak co dělají za práci, nebo jestli to je školák, že tak. A včera jsem dělala tady úkol do výtvarky, že jsme měli udělat nějakou fantaskní rostlinu, nebo jak se to jmenovalo. Tak jsem prostě udělala nějakou Sheritanity, nevím. Kytka s modrým stonkem, no. Zbývá 9 lidí a je nás tady 100. A to je úplně šílený na to, když se vezmu, že jsem začala asi 5-6 měsíců dozadu. Já to nechápu. Brambora. Hned, co jsem přišla po neděli do školy, tak jsme začali dělat spoustu nových věcí. Tady jsme se učili, jak odstranit nějaký objekt z fotky a nebo jak změnit nějaké pozadí u nějaké fotky. A ve výtvarce jsme začali dělat koláž o Tibetu. Přesně kdyby Tibet nebyl nikdy součástí Číny, takže jsme v naší skupině se rozhodli udělat barevné hory a celkově vznikalo to tak, že jsme ani nevěděli, co děláme pořádně. Jak to jde? Úžasně. Výborně. Tajlanda třeba se ukáže, byla z širokové chrání. Ok, tohle by bylo pro dnešní vlog všechno a vidíme se zase příště. Ahoj!